Ahoj děti, na straně 15 po úvodním rámečku pokračujeme prvním cvičení. Přečteme si společně zadání. Kolečka zakroužkuj po třech a příklady vypočítej. Příklady 9 děleno 3, 15 děleno 3, 21 děleno 3 a 27 děleno 3 znázorní a vyřeš podobně do sešitu. Tak fajn, či máme začít kolečka zakroužkuj po třech, tak v prvním řádku. Tři kolečka, jedna trojice a další, další, další trojice, další, ještě jedna. Tak, tak, tak a tak, takže zakroužkuj po třech, příklady vypočítej. No, budu věřit, že je tady 30 koleček. Zkusím to přepočítat. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20, 20 21, 22, 23, 24, 25, 26, 27, 28, 29, 30. Měl jsem jim věřit. Takže 30 koleček jsem dělil na skupinky po třech, kolik skupinek jsem vytvořil. 30 děleno třemi rovná se 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Takže rovná se 10, protože je zde 10 skupinek po třech 10 krát 3 rovná se 30. Takže ukázka prvního řádku, ještě se podíváme na druhý řádek. Tak tady budu věřit, že je zde 18 koleček. Já je mám dělit po třech. Jedna, druhá, třetí, čtvrtá, pátá, šestá, trojice, 18 děleno třemi, rovná se 6, protože 1, 2, 3, 4, 5, 6 krát 3, 6 skupinek po 3, rovná se 18. Rozumíte tomu? Já si myslím, že to zvládnete. Vyřešte samostatně zbytek cvičení. Máme ten první? Máme to dobře. No a potom si ukážeme, co do sešitu. a ještě potom si vás trošku prověří. Takže přerušte video a dejte se do práce. Děkuji. Tak, řešení. Trošku zmenšíme. Tak, první řádek. 30 děleno 3 rovná se 10, 10 x 3 rovná se 30, výborně. 18 děleno 3 rovná se 6, protože 6 x 3 rovná se 18 máme také. Tak a dál 6 děleno 3 rovná se 2, protože 2 x 3 rovná se 6. 24 děleno 3 rovná se 8, protože 8 x 3 rovná se 24. 3 děleno 3 rovná se 1, protože 1 x 3 rovná se 3. A 12 děleno 3 rovná se 4, protože 4 x 3 rovná se 12. Máte? Výborně. Tak a teď jdeme pokračovat tou částí do toho sešitu. Takže alespoň ten první příklad si ukážeme. To je 9 děleno 3. Tak, 9 koleček. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9. Máme dělit na skupiny po třech. 9 děleno třemi. Takže jedna trojice, druhá trojice, třetí trojice. Devět děleno třemi rovná se tři, protože máme zde tři skupiny po třech. Třikrát tři rovná se devět. Ano, s žádným kolečkem jsme nic neudělali. Takže takhle to uděláte do sešitu, takže to můžete potom pokračovat. No a já jsem říkal, že si vás ještě prověřím. Tak tady máme znázornění. A budete vybírat příklad, který k tomu znázornění patří. Jaké máte možnosti? Buď budete tady počítat takhle po jedné, a nebo zapojíte své znalosti. Kolik je tady těch trojic? 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. 8 vy umíte, násobilku 3, 8 krát 3 rovná se. A teď už jsem vás. Ano, teď jsem vám napověděl takovým způsobem. Jasně, 24 děleno třemi rovná se. 8, tak. A který způsob si vyberete je na vás? Času vám moc nedám. Který příklad k tomu patří? Uhum. 27 děleno 3 rovná se 9, protože 9 krát 3 rovná se 27. Další. Tak tohle je jednoduché. 3 děleno 3 rovná se 1. Proč? Protože 1 x 3 rovná se 3. Aha. Tak a vyberte příklad. 15 děleno 3 rovná se, ano, bylo tam pět skupin po třech, takže 5 krát 3 rovná se 15. Fajn. Takže tím bychom měli za sebou první cvičení a už se těším na druhé cvičení.